Moji bratři a sestry, tady v kapli i všude tam, kde signál dosahuje. Jedna z nejkrásnějších definic víry, kterou jsem slyšel, vyšla z úst svatého otce Františka. Před několika lety při jedné bohoslužbě ve svatopetrské bazilice řekl při promluvě, že víra není folklor. Víra není nějaký karneval, nějaké volnočasové zaujetí nebo dokonce ani ne světonázor. Víra není nějaký zájmový kroužek, ale víra je vztah. A to je velice důležité vědět, protože jestliže mluvíme o vztahu, tak mluvíme o vztahu alespoň dvou osob. Tou jednou osobou je každý z nás a tou druhou osobou, která má být jmenována na prvním místě, je Pán Bůh sám, to jistě víme. Je tady ale dobře si uvědomit jednu věc, ten vztah je dílem milosti Boha samotného, protože tady se v tom vztahu setkávají dvě různé osoby. My lidé jsme Božím obrazem, to je pravda. Ježíš Kristus se nám stal podobným ve všem, kromě hříchu, tím, že přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Ale jedna věc drobná, být podobný, to neznamená být totožný. Pán se nám stal podobným ve všem, kromě hříchu, nikoli v totožným. Setkáváme-li se s Bohem, pak se setkáváme s Bohem, který nás nekonečně převyšuje svým božstvím. A je věcí takové dobré a láskyplné z jeho strany, že se chce s námi setkávat, že jde k nám, že nám jde naproti, že nás vede, ukazuje cestu a dává jasně najevo, co a jak má být. A čím jsme Pánu Bohu blíž, tak tím to taky jasně i docela slyšíme a dokáže se dát i věci veliké, ne naší zásluhou, to je Boží dar. Jenomže jednu věc musíme říct v tom vztahu. Vím to i ze zkušenosti tak jako vlastní. Lidé, kteří jsou Pánu Bohu opravdu velice blízcí, jsou mu velice blízko, jsou mu opravdu oddáni, tak každý ten moment setkání s Bohem prožívají s jakýmsi úlekem. Bože, kdo jsi ty a kdo jsem já? Není to nic zvláštního, tak jako nepochopitelného. Vzpomeňte si na dvě veliká zvěstování. Neboj se, Zachariáši. Když se mu anděl Páně zjevuje, tak Zachariáš strne určitě. Za nějaký čas se to zopakuje podruhé. Neboj se, Maria. Nalezla jsi milost u Boha. A nebo další ještě, buďme štědří, máme z čeho vybírat, čerpat. Panna Maria přichází k Alžbětě, aby byla u ní, až se Jan Křtitel narodí, a Alžběta vychází jí naproti a vykřikne, čím jsem si zasloužila, že matka mého Pána přichází ke mně. A nebo včera jsme měli výročí pohřbu svatého otce Jana Pavla II. Jestli pak si vzpomeneme, s jakými slovy se obrátil na nás lidi při svém prvním představení, kdy vyznal s takovou opravdu prostotou svědce, já jsem se bál přijmout tuto volbu. Bál jsem se toho, ale udělal jsem to v poslušnosti vůči svému Pánu a v pevné důvěře v přímluvu jeho matky, nejsvětější Panny Marie. Bratři a sestry, máme dneska taky setkání apoštolů. Loví celou noc a nic neuloví, je to určitě zklamání. Vracejí se zpátky a na břehu kdo si stojí? Dítky, nemáte nic k jídlu? A pak se ozve Jan a jakoby pošeptal Petrovi, to je Pán. To je Pán. To slovko Pán moc dobře známe, ale jestli pak víme, co to znamená Pán. My to známe jako oslovení, to zajisté, oslovení to samozřejmě může být, ale on má jakýsi svůj náplň, Pán. Pán je absolutní vlastník, absolutní majitel, absolutně všeho, mající nad tím absolutní moc, autoritu. To znamená, v tom smyslu jediným Pánem je Bůh sám. Slyš, Izraeli, Hospodin náš Bůh je jediný Pán. Tento Pán ze své dobroty a lásky, ze své přízně vůči nám dává některé věci do rukou, abychom byli správci těch věcí, abychom je spravovali. A tak taky měli radost z toho, že jsme Božím obrazem, leccos dokážeme, ale bez Božího požehnání opravdu velmi málo. A tady je otázka, jestli jsme si vědomi toho, že být správcem
správcem. Neznamená být panem v tom slova smyslu. Já to všechno proměním, přehážu, rozhážu a bude z toho co zmetek, karikatura. Odjíždíte na dovolenou, až zase budou ty časy, kdy to bude možné. Máte někoho důvěrně známého, komu dáte klíče od bytu, poslouchej, teď budu 2 týdny pryč, tak tam skoč, vyvětrej mi tam, zalej mi tam kytky a vyber poštovní schránku. Ten člověk se může cítit být poctěn tím, že ty klíče dostal, ale to neznamená, že tam v tom bytě může přeházet nábytek, vymalovat na novo, jak se jim líbí, vytapetovat a nadělat tam úplně. Já nevím, ten člověk nepozná, kam to vlastně přišel, je to můj dom, nebo to je úplně. A bratři a sestry, pozor na jednu věc, je takové nebezpečí za každou cenu všecko reformovat. Jsou věci, které potřebují reformovat, ale jsou věci, které potřebují rozvinout a zachovat na pevném základu. Reformovat potřebuje lidské srdce, to vždycky. To vždycky. Ale díla Boží jsou dokonalá. A tady je to jedno. Pán vlastník, ten, který něco vlastní, který má nad tím moc a tak, který tomu dává určitý řád, aby se to nepokazilo, aby to zůstalo. A člověk má být jakýmsi způsobem vděčný anebo být poctěn za to, že mu Bůh věnuje takovou pozornost, takovou důvěru, která existuje. Já tak nevím, co mi na to řeknete, to je konec konců vaše, ale já tak docela nerozumím jednomu termínu třeba. Nerozumím jednomu termínu docela dobře. Odluka církve od státu. Tak odluka v tom smyslu, nelezme si do zelí vzájemně. Buďme nezávislí, to jistě, ale odluka v tom směru, nic nám neříkejte, nic nám nevnucujte, to je vaše soukromá záležitost. Je sčítání obyvatelstva, kolik lidí řekne, já tam neuvedu vyznání, protože to je moje záležitost. A úplně jsme přeslechli pána, který říká, kdo mi vyzná před lidmi, toho vyznám i já. Kdo mi zapře, toho zapřu i já. Je víra moje osobní záležitost, soukromá? Když pán říká jasně, co jste slyšeli, douch a hlasejte ze střech. Či tady jedna věc, jsou na to lidé strašně hákliví. My nemůžeme dětem nic vnucovat, my jim nemůžeme nic do ničeho jen nutit. Tak já nevím teda, proč třeba maminka učit dítě čistit si zuby, proč mu to vnucuje? Tak ho nečistí, no. Proč ho nutí, aby si umělo si umýt ruce před jídlem, po jídle? Nebo jiné věci. Proč, jo, zákon nám vnucuje základní školní docházku? Nevnucuje. A Bůh nám taky nic nevnucuje. Bůh předkládá, ale nenabízí. Druhý extrém. My můžeme jenom nabízet. My nejsme prodavači na rynku, kteří nabízejí okurky a celer a tak. Pán Ježíš neumíral proto, abychom byli jenom, kteří nabízejí. Lékař nenabízí, ale poskytuje péči. Škola nenabízí vzdělání, ale poskytuje. A církev nenabízí, ale poskytuje Krista se vším, co je s ním spojeno. To znamená i nás, protože jsme jeho obrazem. Dovedete si představit třeba odluku zdravotnictví od státu, odluku školství od státu, odluku, já nevím, kultury od státu, anebo odluku krve od těla, tak to už je konec. Jo? A pokud těle vyhasne život, tělo se rozkládá, rozpadá se. Já nejsem znalec, odborník, ale jak tak chodím, tak slychám lecos, ta naše společnost a tak dále a tak dále. Bylo by možná dobré, kdybychom měli odvahu se podívat, kdo v této společnosti je pokřtěný, včetně členů vlády, a jak se o ten součest pečuje. To není, že to už bylo. To je. Liturgie křtu začala, skončila, ale život Boží zůstal. Tak čili teď bude o to, jakým tím způsobem to svoje jakési setkávání s Panem Bohem nakonec zajdeme, zalíbení v něm najdeme. Najdeme v něm životodárnou záležitost, abychom žili a nesli taky ovoce a užitek. A potom jedna věc, taková možná kontrolka, když tak říkáme, to Pán Bůh je Pán, on je Pán, jistě. Jestliže Pán Bůh je Pán, tak tě, Pane, budu chtít poslechnout na slovo. Pane, celou jsme se lopotili, nic jsme nechytili. Na tvoje slovo rozprostřu sítě.
a úlovek byl podivuhodný. Ať se společnost nebojí vrátit Kristovu krev do svých žil, ona se sjednotí, ona vstane z mrtvých a půjde cestou života. A to všem ze srdce přeju.